Ahoj, vítejte u dalšího streamu, který se jmenuje Koho Mumlinka zabije dneska. Zhoršuje se, protože není pod střechou. Jako fakt? To myslíte říct, že ta zbraň tam má expiraci, někdy vytištěný datum a že pokud to nedám do ledničky, tak se mi zkazí? Co, jako budu mít plíseň na nábojích nebo co? Tady je joint. Já nevím, jestli... Co se děje, pro boha? Jo, vlk. OK. Člověk se jenom na chvilku otočí a joint je pryč. A Stardust to nepokáce, to je plná energie. Není, ale je šikovná. Ty mi to bude psát překáží dup, ne? Takže chápu dobře, že musím celý tohle vykácet prostě. Vytvářím mapu pro nová setkání, karavana byla přepadena, smečka. RIP. A tak to je v pohodě, to jsou jenom lidožravý slepice. Jo, to jsou doslova v slep... Zasáhne to ten? Ne, těsně vedle. A přímo na ně. Fuck this guy. Oj. Oj. Oh. To je ten celník tam. 10 euro, vydři duši. Už mám jenom 42 milionů 878 tisíc. Ne, zpátečku ne. 56 euro. Jo, a to tady odsa jsme začínali, když jsme to zkoušeli. Jo, přesně tak. Prosím, nic nemá. Jo, to bys mohla vlastně říkat ty, že? Asi ne. To by mohlo stačit, ne? I feel like something's missing. Možná dinosauři chybějí. No, fazole s klobáskou na cibulce, hezky. Nějaký stroužek, dva česneku. Hezky pálivý hodně. Asi jo, asi to vidím na tohle. To mám ještě nádobí. Aj. Nechce někdo za mě udělat nádobí? Mumlinko, kde seš, když je potřebuju? Deed Tooks, vítej, díky za follow. Shit, Robert. Bacha, nestřílejte, Roberte. Roberte, jdi si pro ten důž už. Hele. Jakun 344, vítej, díky za follow. Palte, oši! Roberte, máš nůž? Máš nůž. Zautoč zblízka. Charge! Banzai! Tak, oši, vy... povolit střelbu. Robert MVP! Nice. GG. Mumlo? Mumlo? Ne? Ne? Neházej to? Mlo, proč to házíš? Jedle, hele, jedle ježik, kde seš? Kde jste, pánové? Co děláš? Přináší seno. Kam přináší seno?
Počkej. Tady je seno povolený. Proč přinášíš seno? Ježíš, tak to bylo strašně důležitý, že jsi to musel udělat. Jsem pesimista, chci spát s mumlinkou. No, cítím mírnou bolest. A mám na sobě omezující oblečení. Já jsem nudista. Sakra. Tak ping-pong s granátama už rád nebudu. zabiju tě, kdyby to byla ve mě poslední věc, kterou udělám. Spal v chladu, se jaký stěžuješ. Chci spát s osobou. Všechno si to sundej, ty. Budeš spát v chladu. Nahý, chladno. No, nepovídej. Ale to je blízko a tam si zajdeme. Uděláme výpravu příští stream. Uděláme výpravu. 5 lidí. Mumlinko se pojede na mírový rozhovory s tříštivýma granátama, si myslím. Co je? Proč mi to hází sem? Tak. To je těch zvonů v pozadí, si nevšímejte, to jenom umírají pacienti. Není to průhledné z druhé strany? Není. Jak to? Že ve všech třech... pole. Jo, a víte, co jsem zapomněl? Aktivovat tu obranu. Byl překvapení. No ne, ne. Žije. Čili je mrtvej. Darlon žije. Fuck. Smrt. Jsem se měl podívat, jestli ho léčej. Ups. Úkol splněn, ubalit joint. Výborně. Kam zmizel zase? Ono hnedka někdo vyhulil.
A ještě bych tam mohl dát, jakože... Jako co? Fakt? OK. Tak čau.